Právě jsem dokoukal video, který je 3,5 roku starý a vysvětluju tam, proč mám tohnul na devítce. I obranu nemám jako moc dobrou na tohnul level 9, ale mně nejde o to, jakou mám obranu, jak jsem říkal. Já jsem to zmiňoval, takže ten, co říkal, že to mám špatný na to, tak nedával pozor. Já jsem říkal, že mně nejde o to, jaký mám level Town Hall, ale mně jde o to, abych měl hodně zdí, abych si všechno obránil co nejlíp. O nic jiného mi nejde. Vítám vás po měsíci u dalšího Clash of Clans videa. Dneska je to hodně speciální video, protože dneska budeme upgradovat Town Hall na 10. Dneska budu po necelých 4 letech upgradovat svůj Town Hall. Povíme si kolem toho ještě dost. Ještě předtím, než se vrhneme do dnešního videa, samozřejmě můžeš dát like a kup. Hej, fakt jako kup tenhle merch, ok? Je skvělý. Celá tahle story začala asi 3,5 roku zpátky, když jsem byl v Clashku level 50 nebo nějak takhle. Můžete si tipnout, kolik mi před těma 3 rokama bylo. 3,5 rokama, pokud to nevíte, tak mi tam bylo 12. 12 mi tam bylo. Což je super. Točit ve 12 na YouTube, Clashko. Teď vám pustím ukázku toho, co jsem vám odpovídal v té době na to, když jste mi psali. Neupgradeuj to za mnou. Mně jde o to, abych měl hodně zdí, abych si všechno obránil co nejlíp. Možná teďka většinu z vás odrovnal ten hlas, mě docela taky, protože když jsem si tohle video hledal čistě ze zajímavosti, protože mě zajímalo, kdy jsem naposledy upgradeoval tu tamhle, tak mě to docela taky složilo. Dneska se teda přesuneme do současnosti na současnou Village, kde mám 7,5 milionu goldů, 7 milionů elíku, málo dark elíku, což se ale brzo změní. A spoustu věcí před sebou. Dneska nevím, jestli bude vůbec čas na útočení, protože tady budeme dělat spoustu jiných věcí. Jako třeba nejdřív, že si sebereme tadyhle ty bombičky, jo. Mohl jsem to sebrat před videem a mohl jsem se tvářit, že sem chodím každý den, ale já sem chodím tak obden, ok? Jako bez zesrandy na Clashku jsem teďka tak obden, takže si myslím, že to není nejhorší, docela se snažím. Bordel. Tohle to ještě nevezmu. Tam je 400 dárků a ty ještě teďka nevezmu. Já vám hned vysvětlím proč. Přiznám se vám, momentálně 29. ledna a pořád nechápu, proč je tady ta vánoční atmosféra a vánoční všechno. Mohl bych si to už vypnout? Snow? Já ho vypnu, mě to nebaví. Už je konec ledna, Supercell, už by to mohlo vypadnout. Nejspíš to dělají tak, že to vypnou toho 31. února, ale nezjišťoval jsem si to, nejspíš mám pravdu. Je tu jedna naprosto super věc a to ta, že z Clan Games jsem si, z posledních Clan Gamesů jsem si vybral runu Dark Elixiru, což je podle mě jedna z absolutně nejlepších věcí ve hře, obzvlášť když máte storage vyprázdněnou tak moc, že tam máte jenom 11 000 z 200 nebo zase 190 tisíc Dark Elíku, což znamená, že jedna takováhle runa mi teďka přinese 180 tisíc Dark Elíku, prosím pěkně, což je jeden level na Kinga, jeden level na Queenu, plus ještě nějaký upgrade v laborce. Takže na tohle jsem se těšil tak brutálně dlouho. Filmu to. Fakt to funguje? Ty vole, jako upřímně, nechtěl jsem věřit tomu, že to opravdu bude fungovat. Já jsem se nějak tak furt sugeroval, že třeba se to zaplní jenom částečně, nebo že tam prostě bude nějaký chyták v tom, ale právě mi přibylo 180 tisíc Dark Elíku. A aby byl upřímný, já jsem snad ještě nikdy za celou dobu, co mám Dark Elixir Storage na 6, že jsem ještě nikdy neviděl plnou. Ty se chce brečet, je to úžasný pohled, musím říct, to je úžasný pohled. Jdeme do laborky, mám tady poslední dvě věci, které můžu upgradenout, a to Earthquake a lávu, s tím, že IQčko vůbec nehraju, takže hodíme si lávu na to dvojku, což si myslím, že je na maxu pro Town Hall 9. A pak tady mám Kinga, Queenu, oba tělen z těch hrdinové jsou na 15, vy jste mi říkali, ať před Town Hallem na 10. Ať před upgradem Town Hallu ještě pořádně maxuju ty hrdiny, ale já chci, aby mě Clashku ještě bavilo, chci ho hrát a navíc teďka se Town Hall bude ještě 8 dní upgradovat, možná to ještě v pár levelů posunu ty hrdiny. 15 není zas tak příšerná, ale zároveň je to strašně strašný, protože na Town Hallu více můžete mít hrdiny až na 30, takže jsem v půlce, což není vůbec jako nějaký dobrý. Hej, 15 je pořád lepší než 10 nebo 5, co jsem tam měl ještě před pár měsícema, jo? Hrdinové na 15, myslím si, že to je lepší než nic. Takže tady mám Queenu, za kterou chtějí 71 tisíc na upgrade, Queena jde teda na 16. Můžu ji rovnou finishnout za knížku, což asi taky udělám. Pak je tady King, na kterého chtějí 55 tisíc Dark Elíku, takže i to můžu udělat. A právě jsem rozházel svých 180 tisíc Dark Elíku, což ty brďo, jakože to je věc, kterou bych běžným útočením střádal fakt strašně dlouho. Já použiju tu knížku, protože chci mít hned Queenu na 16 a protože jsem se vždycky chtěl tu knížku použít, jakože fakt je to poprvé, co jsem ji měl, co jsem ji použil. Queena je teda na 16.
A pak tady mám ještě v Clan Castlu, 10 000 Dark Elíků, tak si je vezmem, pak tady jsou ty 400 ještě z loot karty a jupěj, už mám zase 14 000 Dark Elíků, takže teďka teda ta nejhlavnější věc a nejdůležitější upgrade. Přemýšlím, jak bych to ještě zdržel, nebo co by vám ještě řekl o své vesnici. Zdi jsou na max, všechny budovy jsou na max, všechno je na max až na ty hrdiny, ten earthquake a lávu teda tady v téhle laborce, ale to už jsou opravdu takový detaily, kterýma se nechci zdržovat, takže po 3,5 letech jdu odkliknout tlačítko na upgrade Town Hall. Tohle je pohled, který se mi naskytl fakt šíleně dlouho. A musím říct, že mám docela strach, protože se bojím prostě, jak mi to půjde. Bojím se, jak to bude na Town Hall 10. A když jsem vlastně upgradeoval na Town Hall 9, tak v té době, před těma čtyřma rokama, protože je to blíž ke čtyřem než ke třem rokům, jo? Před těma čtyřma rokama, když jsem hrál to Clashko, tak byla Town Hall 10 max. Neexistovala Town Hall 11, 12, neexistoval Warden, neexistovalo nic prostě z tohohle, nic novýho. To, co v posledních letech hrajeme, nebyl Miner, nebyl Bowler, prostě to nebylo. To Clashko bylo strašně jednoduchý, nebyly ani ty magic itemy, který jsem teďka používal k tomu, abych upgradenul ty heroey a tu lávu z laborky. Nic takového prostě nebylo, bylo to všechno jednodušší, nebo dobře složitější, ale zároveň jednodušší, protože toho nebylo tolik. To je třeba věc, kterou strašně moc lidí neví, a to, že jedenáctkový zdi byly dřív modrý, pak se změnili na ty lávový a pak přidali dvanáctkový, to je taky cool. Jako pokud byste chtěli někdy nějaký historický video z Clashka, napište mi. Pokud jste se ještě nezajímali, nebo pokud jste to nezjistili, tak já už Clashko hraju přes 4 roky. A video na mém YouTube kanále má taky přes 4 roky. První Let's Play z Clashka, což je naprosto šílený. Hodím vám na ně odkaz do popisku, určitě se na ně koukněte, protože je to fakt velká dávka zábavy. A už jsem na to reagoval ve spoustě videích, ale prostě pořád se k tomu rád vracím, protože je to prostě super. Nebudem to teda dál okecávat, odkliknu to hnedka. 5 milionů je v řeti a Town Hall se upgradeuje na 10, což prostě, oh můj bože. No to je fakt skvělý pohled. A pokud by vás zajímalo, s čím jsem v poslední době útočil, tohle je moje arma, kterou jsem sbíral Dark Elixir, kterou jsem farmil Dark Elixir, protože 6 pekama, Wallbreakerama a Wizardama jsem se dostal prakticky přes velkou většinu Town Hall 9 a vylutil jsem to, co jsem potřeboval. A nejdůležitější je, že tahle arma se trénuje jenom přes Elixir, což Elixiru já mám opravdu až. A nedělá mi problém ho nastřádat, takže prostě to, že jsem dal za tuhle tu armu asi 300 000 každým útokem, schválně se koukneme, 248 000 každým útokem, to mě vůbec nevadilo, protože jsem za to nedal ani jednu kapku Dark Elixíru a strašně dobře se to farmilo. Takže to ještě k tomu. A jelikož jsem docela ukecaný, já stihl jsem to dneska odříkat a udělat dřív, než jsem čekal, tak mám ještě čas na nějaký ten útok, který si teďka dám. Když jsem útočil běžně, tak jsem si řekl, že za každý útok chci minimálně 3,5 000 Dark Elíku a neútočil jsem na vesnice, které měly míň než 3,5 000 Dark Elíku. Tady ten týpek má sice 18 000 Dark Elíku, ale nechci to zdržovat a mám z něho hlavně 30 pohárků. Jelikož se teďka snažím jít trošku vejš, kde jsou ty luty vyšší, tak jsem se teda rozhodl, že na tohle týpka zaútočím a už mi běží čas, takže to nebudu dál zdržovat. Chybí mi King, což je docela škoda. Dáme jednu peku. Dáme druhou peku a budu doufat, že se otočí na, že se neotočí na ty Dark Elíky, ale že se otočí tadyhle, super. Teďka to rychle otevřu Wallbreakerama, nevím, jestli se mi hodil úplně nejlíp, aby se ty peky neotočily, ale myslím se, jedna peka se otočila špatně, ale těch dalších 5 tam hodím teda správně. Queenu, Wizardy a teďka už to budu supportit spellama, ty 3 Wizardy si ještě nechám stranou a když taky tam přihodím později. Jak naše peky vypadají, zatím vypadají v pohodě, hodím sem jump spell, protože bych byl rád, kdyby šli do středu, ale to se asi jako nepovede úplně. Hodím tady heal spell, možná by bylo lepší, kdyby hodil na druhou stranu a už bych mohl jako použít trade spell, takže ho použijem tady takhle na ten střed. Nevím, jestli jsem tím hitnul úplně moc věcí, tady ještě běží 2 peky. Queena málem umřela, stihl jsem ji úplně na poslední chvíli zachránit. Já jsem úplně špatně zahrál ty spely. Úplně špatně prostě. Mám 2 hvězdy, já to vypnu. Já se na tohle dívat už dál nechci. Já mám v pozadí bych měl mít teďka natrénovanou druhou armu. Nemám, dobrý, tak to speednu. Mám hodně gemů, tak to speednu. Od toho je tady mám na tyhle ty super videa. Co znamená 25 gemů, 37 gemů. A dalších 16. Právě jsem vyhodil skoro 100 gemů za tenhle útok. Tahle stabilka má aspoň nějaký Dark Elixir, jsem líný hledat to díl, takže vezmu jí. Tentokrát musím navést ty peky správně. Ono je dobrý vždycky začít i takhle Kingem, prostě on mi tady teďka dost chybí. Ale dám teda jednu peku, takhle. Otevřu si to rovnou, ať ty peky míří správně. A teď zhodím další 4 peky a všechny peky, ne, jedna se zase řekla, že půjde úplně jinam. 5 ze 6 pek jde teďka tak, jak má, takže super. Proč nemám jump spell? Proč nemám jump spell? Bože můj, když jsem ho viděl. Já fakt nevím, co se stalo.
ať je ten střed trošku silnější. Tady ten útok už vypadá o něco líp, ale pořád dělám základní chyby. Lidi, důležitá věc, berte tyhle ty moje útoky, hlavně teda v Clash of Clans, spíš jako takovou show, jo, protože kdybyste brali vážně to, co tady teďka předvádím, tak... Ale jako pořád mě tady žije dost pek, mám tady Měl jsem tam wizardy, který už tam nejsou, dobrý. Mně tady chybí ten jump spell, může mi někdo vysvětlit, kam zmizel můj jump spell. Já už nebudu dávat další 100 gemů za etek, to v žádném případě. Ještě by ty wizardy mohli vzít tadyhle ten drill, prosím. Kanon se úplně úžasně postará o všechno, co mi tam teďka ještě žilo a tohle to už je konec. Díky Peko, odvedl jsi skvělou práci, jsem na to fakt pyšnej. Super, nějaký pohárky jsem ulovil, to je fajnový, ale jako, kdyby to bylo nějaký úplně super, to se říct nedá. Každopádně mám 2300 pohárků, s čím jsem docela spokojený. Dostali jsme se nakonec dnešního speciálního videa, pro mě bylo dost speciální. Doufám, že jste se bavili, doufám, že se vám líbilo, doufám, že byste chtěli víc videí z Clash of Clans, pokud ano, nezapomeňte tam mrsknout ten like, ať to vidím. A čím se na vás zase příště, kopni like, kopni odběr, zakup merch a já se na vás těším zase příště. Ahoj.